Jo, teď jo. Budeš napřed. Pojede dolů ještě, ty vole. Jo, ona drží jenom borec prostě. Aha. Ty krávo. Sjezdík. Tam posloužil ho zase kurácí si. Co on dělá tak pokusil? Pustil to z vrchu a zastavil to až ostrov. Jo, nebo? No jako by se trefil, ale teď už to, teď už se kroutí výšinou. Teď už je jako mimo trať prděl. No prdelí jo, no. Ne. Bracho, tak ten tvůj sjezdník, co jezdíš vole dolů, tak... No on tam má olej a nevylo jste mu. Jak to oni asi udělali závit na to? Mhm. Co tam má? Je tam má olej. Jo. A nemá ho pod sedačkou 4 litry. To je divný. No, to mi nezdá, nějaká jiná země tady. No, vlastně musí ten strom obět, tak to měl uvádat sem. Mhm. Vidíš? No, nevím, tady. Vidíš? No,
sedět. Vidím, on má přivázaný kurty, jak se tam držíš rukama, že jo, tak tam mají z toho kurtičky. Je hrozně hezký chod to auto, ale... Ty vole. Ze mě pochlad to bylo nějaký knížky, ne? Jo, jo. Jak se jmenoval ten auto? Ten má ze střechy a druhý dopředu, no. Jeden má ze střechy nahoru a jeden má ze střechy pořád. Teďka kdyby to mrdlo, tak letí tady dolů, vole. Mohl bych po to vedle, že to je. Já už sedu tady, vole. To tam nesedím, vole. Magor. Jo, drží ho přes to, přes strom. Aha. Ty král. To vlastně to je výčas. To pak vidíš, že to vlastně.